Čus se Šveríka, dneska Šveríko z dalšího Minecraftu a dneska tady máme lidi takovou trošičku hororovější mapičku. Dneska tady máme mapu, která se jmenuje SCP-939 a tato mapa by měla být o tom, že bychom se měli teda starat asi o nějaký SCPčko a měli bychom dávat na něj pozor, aby neuteklo. No a tak je čo, většinou jak to znáte, když máte nějaký příběhy o těch SCPčkách, tak většinou SCPčko většinou uteče, no a vy jste pak úplně totálně rozdělali, jak to znáte. A dneska teda se podíváme na SCP-939, nicméně lidi samozřejmě pokud se vám bude video líbit, nebo chtěl byste další nějaký to další SCPčko, tak napište tak do komentářů jaký. A určitě ho teda like, samozřejmě, když tady byl smysl, tak jako by to paráda, že jo. Nicméně, já už to tady mám teda všechno přednastavený. Teď si samozřejmě ještě vezmeme nějaký jídlo, abychom tam neumřeli. Hlady samozřejmě. No a jdem se o to vrnout, jdeme se o to vrnout, tak jdeme na to. You have been selected for a routine check, SCP-939, jasně. Teď jsme byli teda zvoleni na rutinní prohlídku SCP-939, nicméně teda nechci říkat, ale teda nemám žádný jídlo, který jsem si tam sebral. Že skvělý. Koukám, že tady máme nějaký různý knížky, že tady máme teda SCP-939, je knížka o něm. Ale tady jsou dokonce, že SCP-02, 874 a 980, teda 280. Trošku nechápu, proč tady máme víc těch knížek, když tady máme mít teda jenom jednu, jako jedno SCPčko. No jsem na to zvědavý, teda jako máme se snadat o jedno, ale 100% jich tam bude víc. Nicméně, co se teda o něm píše? Object class Keter, to nevím, co znamená. Takže mají teda červenou nějakou jako kůži, to bude celkem jakože zajímavý. A prej, že je hodně senzitivní na vzduch a jako na proudění vzduchu. Takže většinou ví jako odkud kdo se jako pohybuje, to je celkem zajímavý. Prej, že máme držet shift na to, abychom teda jakoby aby nás na nás jako nenarazil, aby nás nezjistil, no chápem se. Takže aspoň vím, co teda jako reálně máme jako dělat. Nicméně teda co bychom měli udělat teda, co je naším cílem dneska. Máme jít teda do dekontaminační místnosti s ním a zkontrolovat z dekontaminační kabiny, jestli je to jako všechno v pohodě a pak máme jako čekat na nějaký další instrukce. Tady koukám ještě na ty ostatní SCPčka, ale tam teda u toho žádný teda jako pokyny jako nemáme. Takže když tak si to akorát můžete jako pročíst. A tady koukám akorát tady behavior, jasně. Tady stay close to flickering lights to scare off. Hele, SCP-280, jak to sakra vypadá? Ježišmarja, nějaká černá humanoidní postava, ježiš, do toho bude hustý. A má dvě velký bílý oči, no ježiš, tak to se fakt netěším. Tak když uvidíme černou postavu, tak máme jít prý k nějakému blikavému světlu. Tak jdeme na to. Jdeme se to vrnout. Můžete mi sakra říct, sakra, kam máme možná teda jako jít přesně, protože já reálně třeba vůbec jako nevím kam přesně, možná asi sem. Halo, ha, otevřeli se mi dveře. SCP-939 je tímhletím směrem, tady se teďko viděl nějaký červený tečky, vidíte to sami, to je divný, jak kdyby zatím něco bylo. No a to je teda tím směrem, tak jdeme teda sem a jsem zvědavý ty krásy, jak to dopadne. Hele, 002, to je evidentně možná. 874 je tímhle směrem a 200, jasně, i ta 280, o který se hrozně bojím. No to je fakt skvělý, no tak jdeme teda tady tudy, no. Jako, to bude pohodička, prostě jen rutinní kontrola, kámo. Rutinní kontrola, nic víc. Takže takhle bude vypadat, jo. Ne, to je 49 zase. Šišmar, jako se v tom má vyznat. Já vím, že určitě vy lidi, kteří se jako v tom vyžíváte, v těch SCPčkách, tak na 100% víte, jak každá z nich jako vypadá, jo, ale já se v tom vůbec nevyznám. Jinak, locate is sprayed by, tedy co píšou. It's my job to make class, so please comply. Nevím, no, to je jedno, nicméně, dostali jsme se teda konečně sem. Tady máme teda nějaký zelený čerdla, vůbec nevím, co to sakra znamená. A tamhle, ož, no tak to je hnusný. Kámo, tak to je SCPčko, jo. Ježíš Maria, no tak jestli tohoto po nás půjde, tak to jsme totálně. Teda to vám rovnou reálně řeknu. Jestli tohoto po mně půjde, no tak to fakt po mně nic nechtějte. Dobře, takže mám jít tady teda dolů a ukaž mi, co se sakra teda bude. Oh, pozor, mám tady nějakou cutscénu. Co se sakra děje? No nevypadá možná. I will go through the steps of your... co? Slyšte to vrčení? Step 1, ok. Enter the SCP-939, kdykno to běžíš, I see you have already done that. Jasně, on teďko říká, jako co máme teda přesně teďko všechno dělat. Už jsme teda vešli dovnitř, druhý step, druhý kolo, druhá věc, co mám udělat. Check the SCP decontamination chamber for any cracks or structural damage. Jo, máme teda zjistit, jestli tam teda nejsou náhodou nějaký prasklinky, aby... počkej, něco se děje. Jestli jako aby neutekli, že jo? What is it now? Jak to, že no, to je pravda, jak to, že všichni čumí na ně najednou? Že to je divný. To je fakt divný. Lidi to ne...
To není dobrý. Sakra. OK. Já to věděl. Já to věděl. Prostě oni zhrnou. Já to věděl. Prostě co já tady budu vlastně dělat teďko celou dobu. No skvělý. Nicméně teda. Máme prej zapnout 8 generátorů. Kámo, tady ty kostry ne. Pěkně no. Máme zapnout 8 generátorů, abychom teda zase nahodili elektřinu, jo. Generátory jsou tady ty věci, jo. A vždycky jsou červený a musím je všechny najít a všechny je znova nahodit. No tak to potěš pán Bůh teda, jako já se teda fakt jako na tohle to netěším teda, jako jestli teďko tady někde na mě vyskočí. Počkej, tam je. Kámo, tam je ty CPčko, tam já nemůžu. Já tam ani nemůžu, protože to, já nemám klíč, kámo. To jsou zvuky zas, tyjo, co to, kam se to zase še... Ne, jak si ze mě srandu, že vchod sem je otevřený a jinak je to na 100% všechno zamčený. Ne, počkej, je tam je to taky otevřený. Tak počkej, no, já nevím, dobře, no tak jdeme na 280, no. Jestli tady bude nějaký SCPčko, který, no, což na takovýhle prostě, že takhle bude vypadat, bude mít dvě obří bílý oči, no. Tak na to se fakt netěším. Neříkej mi, že mi půjdou i dolů. To mi, kámo, neříkej, že neříkejte, že fakt jako nechoďte tam dolů. Tam je, kámo, to není moc dobrý, on tam je, tvojí tam už jsou tam jenom jeden, dobře, ale generátor tam je a já nevím, jestli tam je i druhý, mně přijde, že ten druhý tam ani není, červený tam není, že jo, červený tam není, ale za, ježmarek, ty, ta tlama ne, kámo, počkej, dobře, tak já budu držet shift, jo, já budu shiftovat, v tom případě by neměl vědět o mně, dobře, neví o mně, jsme v cajku, jo, tady máme informaci o SCPčku 280, hele, kašlu na něj, prostě zdrhám, jo, on tam je teďko zavřený, tak doufám, že on jako nic jako neudělá. Nicméně tady máme teda další generátor. Better hurry up before 939 kills everyone. No, no, jako máme si dávat jako co největšího spíchat. Jo? Měli bychom jako pospíchat, no. Jak mě protože jako jestli nás to všechno zabije, tak jsme opravdu. Nicméně my máme teda ještě pořád udělat 6 generátorů, tak já jim doufám, to, že těch 6 generátorů teda nějak jako vyřešíme. Protože si ne, tak jsme vždy, teda totálně, jako co si budem. Počkej, 49 tady. Je tady 49? Ne, 49 tady není, tak proč tady? A 838. Teda 874, sorry. To tady je Euklid, to sakra je. Asi možná to je nějaký experiment. Zajímavý. Hele, lidi, tak mi napište do komentářů vašeho nejoblíbenější SCPčko, protože mě to fakt jako reálně zajímalo. D-class holding cells. Kámo, vám vážně nepřijde divný, že tady máte mrtvolu. Ne, sakra, sakra. On jde po nich. Jde po nich, že jo? No jo, pěkně. Držím shift. Nepůjdeš po mě, kámo. Ne. Zapomeň. Dobře, takže tady tady lidi nemůže momentální chvíli. Tam nemůžeme, musíme jít hledat někam jinam. 8-7-4, jo, a do offices. Kámo, tak tady to je jak velký. Tam je další generátor, tak skvělý. Pojďme tady zapnout další generátor. Čau hoši, jak se máte? Ne, SCP-280 taky o to uteklo. Stay close to strong light sources. To si děláš ze mě srandu. 280 taky zmizela, jo. Ty si děláš fakt ze mě legraci. Proto jsme tady měli víc těch knížek, že jo. 8-7-4 je tady. To je nějaký to želé, ne? Mně přijde. To je nějaký ten experiment. Kámo, kam se to dostávám? Co to slyším? Ne, kámo, ne, opovaž se, kámo, co to tam bylo? Teda 8-7, ne, počkej, já nevím, co to je, to je ten humanoid, ne? Že jo? Jo, už to zabíjí, hele, generátor další. No, this is crazy, no, to teda je totálně crazy, kámo, já jdu tudy, nevím, kam se, server roomka. Tady budou servery, jo, nějaký, tak tohle bude hodně vtipný. Kámo, dobře, takže tam máme zase, dalšího pracovníka zabil, pěkně, takže hele, držím shift, jo, pohodě. Generátor, I have to move faster. No přesně, už jenom 3, kámo, už jenom 3. To musíme dát. Dobře, server room další, jo. Kámo, tak tady je nejvíc tma. Tak tady je nejvíc tma, to ne. Kámo, radši držím shift. Kámo, řekni mi, že tady je generátor někde. Teď všude jsou generátory, už už... Jak se přejednou spamnul a najednou zmizel, tak to není moc dobrý. To se fakt, ne, kámo, ne, 002. OK, tam je SCPčko, tam nejdu. Kámo, já to budu proskipovávat, já normálně tady budu proběhávat jak nemed, prostě. Všechny generátory tady běžej, já nemám hunger. Kámo, mrtvola. Prostě myslím, že se za mnou se spamnul. No dobře, tak já půjdu tudy, jo. Tam trošičku pobíhá, takže by to mohlo být v pohodě. Prosím, ať si mě nevšimne. Další SCPčko, skvělý. Prosím tě, kde jsou další generátory? Už jenom 3 podělaný generátory, neříkej mi, že ty generátory nestíhám. Nejsem tady, hoši. Jasně, to je zaplay generátor. Počkej, ale jsem ten generátor nehnil, já ještě zatím hatím. Kámo, kdyby tam byl, tak já bych to dal. Já bych to dal. Nechci říkat, jako, ale ty červený nejsou zase ještě extra jako nějak jako strašidelný, prostě jenom mají obří tlamu. To je jako ještě v pohodě. Ale ty černý, jak se najednou si černý svedle vás spavnou, tak to je fakt jako sudné. To je fakt hnusný, jo. To se mi fakt jako nelíbí. Má ta tlama, jak to.
Takže fakt jako když to má shiftujete, tak on vás fakt nevidí, jo. Tak to je jako cool. Kolem mě prostě proběh a já úplně celý podělanej. To fakt ne, kámo. Hele, dobře, já tady radši ještě shiftuju, protože nikdy nevíte, jestli tady náhodou se je tady nebo není. No není tady, takže je to dobrý. Takže když prostě uvidím, že po mně prostě běží, tak prostě nejozničení si mám začít shiftovat a jsme v pořádku, jo. Vypadá to, že to asi teda jako takhle opravdu fakt funguje, jo. Prosím, prosím, generátor tady žádný není. 3 podělaný generátory, zatím jsem žádný teďko nenašel, že bych ho mohl zapnout. Kámo, co to je? Co je tohleto, sakra? Co to je? Sakra, oni jdou po mně, ne? Kam, kolik jich tady je? Kolik jich tu je, boha? Dobře, já shiftuju, jo. Oni po mně nepůjdu, já tomu věřím. Generátor tamhle zelený. Pěkně to tady vrčí. Ale já si myslím, že to dáme. Já myslím, že to dáme. Tady to je úplně v pohodě, jo. Nevíš o mně. Ne. Tady teda nic není, jo. Tak to jsem šel úplně zbytečně zase sem, že jo. Ajajajajaj, kamaráde. Ne. Opovaž se, kámo. Skvělý, no. Mě to zabilo, no. Dobrý, ale tak si to dáme úplně si uznovanou. Jako proč ne, že jo? V pohodě, jako žádný problém, viď. To je peda prd. Ale zase jako na jednu stranu musím říct, že aspoň je fajn, že tady máte tu znovu hratelnost, že to můžete prostě hrát automaticky znova. Když vlastně nenajdete ty generátory všechny a zabijou vás, jak to hrajete od začátku a jako nevidím v tom nějaký extra velký problém, no. A hlavně taky se nedivím, že tam tady teda dali ten skip, jo, v podstatě jako se vůbec jako nedivím. No tak ale nevadí, no. Tak já už jsem teď jako víc takovej, jak to říct, voskylenej, už to mám takový na háku, takže tentokrát nemají šanci. Prostě už reálně vím, co mám jako reálně dělat a podobně. A teda musím se přiznat, byl by docela fajn, kdyby mi tady teda hodili nějaký jídlo, protože teda jako já tady nemám žádný jídlo a je to takový celkem otravný, když jako v podstatě furt neustále musíte chodit takhle pomalu. Ale tak jako nevadí, řešit to nebudem. Doufám, že teda některý ty generátory se mi tady takhle spavnou, že by tady mohly být i jinak. Jo, třeba tady generátor teda žádný ani není. Ale 280, jo, tady vím, že teda bylo něco. No. Nicméně teda je docela vtipný, že teda jako i když to teda uteklo, že pozor, je tam týpek zavřený, ale tam by teda mělo být SCPčko s nimi, tam teda docela vtipný. Čau kámo, zapnutí generátor tady. OK, a nemáme teda něco. Pozor, hele, tady teda předtím jsem měl jeden generátor tady, ale on tady běhá, sakra. Tam jsem měl jeden generátor a tentokrát tam žádný není. Tak je to docela vtipný, už si to fakt jako vyměňují ty generátory, jo. Takže musíme fakt dávat teďko pozor na to, že a musíme chodit asi do stejných teda místností, kde jsem teda byl předtím, abychom teda fakt jako zjistili, jestli tam teda něco chybí, jako nebo ne, jo, těžko říct. Takže pohodičce zatím. Půjdeme sem, dobře. Jsou ty holding cely, že jo? Nějaký jídlo? Ne, tady vlastně jsem byl já, že jo? Jestli to je jako takový ty, tady odsud jsem vlastně přišel já, že jo? Tak můžeme jít tady do výtahu, tam jsem ještě předtím vlastně nebyl. Třeba tam něco taky najdem. SCP elevátor, SCP 002. Na 02 jsme teda nebyli, že jo? Takže 02 by mohla znít jako docela zajímavě, že by to mohlo být celkem fajn, si myslím. No uvidíme. Dobrý. Tady chybí hlava, dobře. OK. 173, kámo. O tý nemám žádný informace. To jste mi neřekli, že tady budu mít ještě nějakou 173. Kámo, oni těch SCPček tady drží asi hodně víc, jo. Kámo, co je tady ta koule? Říkám, že v tom drží to SCPčko. Počkej, fakt, že jo. Tam je 002. No jo, tamhle, to je ono. Na 02 se potom můžeme taky tady přečíst. Vlastně tu jsem já teda četl, jo. Hele, generátor. Dobře, 280 teďka unikla, jo. Takže 280 stále mi ale teda chybí 5 generátorů. To není moc dobrý, no. Hele, tady máme nějakého týpka. Já zkusím možná jít dolů, protože si říkám, že možná dole by mohlo být něco. Když jako nikdy nevíte, ono se jako může kdekoliv cokoliv spavnout, nebo já nevím, těžko říct, že jo. A já dolů ani nemůžu jít teďko tady tudy, takže musíme tam tady někudy jinudy, jo. Hoši, OK, je tady týpek, dobře, takže musíme jít teda ke světlu. Musím ke světlu, generátor je tady, no skvělý. Já doufám, že to nestačí, takže vypadni, prosím tě, vypadni. Musíš hledat hlavně ten generátor, tam je zrovna generátor, kámo! Dělej, generátor zaplej, dobrý, já musím dát chovňák. Dobrý, hele, už tam bylo nějaký světlo, co tam teda blikalo, takže skvělý. Ne, zapomeň. Do shift. Nikde jdeš po mně, nik zdržel shift. Skvělý, no, tak jako, to je jako paráda, no, tak mě se zabili. Jako, musím říct, že to je docela jako taková jako makačka, no, a jako zvlášť, když tady teda jako teďko něco aspoň si můžu sníst, tak díky bohu aspoň za to, ale já se spíš dám radši kill. Tady ty knížky v podstatě já už ani jako ani nepotřebuju, když to tak jako v podstatě vezmu, takže je tady asi celkově nechám a jdeme to teda zkusit na potřetí. Víte, co se říká, do třetice všeho dobrého či zlého. Takže uvidíme, jak tohleto ráně dopadne.
Čo má, teďko jsem v nějaký místnosti. Jmenuje se teda office, prostě jak nějaký kanceláře. Ale tady jsme teda předtím vůbec nebyli, jo. Takže já jen doufám, že tady třeba najdem nějaký generátor. Teda teďko slyším, jak tady někdo někoho zabíjí, to je fakt skvělý. Server místnost, počkej, v serverovně jsem nebyli, že jo. To je tady dole přece. Je Ježíš Maria, ale dobře, teda mám stále teda 5 generátorů. Já teda doufám, že tady třeba nějaký najdeme, jo. Ale předpokládám spíš, jako, že já spíš asi ne, jo. Takže to takhle spíš jako z rychlosti proběhnu a vypadá to, že tady opravdu teda nic není, takže. Počkej, tady jsou vlastně ještě dveře, že jo? Pojďme to zkusit ještě tady ty dveře projít. Nic a nic, dobře, takže opravdu tady nemáme nic, pojďme sem. Tady vím, že teda SCPčko nějaký bylo tehdy, že jo, si to pamatuju, už tady vlastně lezlo. Jo, tady vlastně byli, aha, generátor tady máme, mě přijde jako kdyby se mi teda ještě jako nedostali. Nebo že podle toho, kolik těch generátorů zapnem, tak podle toho vlastně kdybychom měli jich víc venku, jo, mě to přes jako třeba přijde, jo. Ale těžko říct, ale zatím teda jako nic, tak pojďme teda se tady doleva, 002, jasně, tak tady už teda jsou, jo, nějaký jako uteklí, na to si musíme dát pozor, jo, takže, jo, generátor jsou tady zaplý, takže to jako nic, tady tudy asi nikam jako nepůjdem, jako je fajn, že hlavně mi přišel, jako kdyby byl za mnou ty knáso. Nahoru nemůžu, takže jdeme, jo, nahoru můžu, teda tady do nějaký místnosti nemůžu, takže, super, týpek přímo přede mnou, skvělý, takže, elevator storage, tady jsem nebyl, kámo, kam jsem se to dostal teďko, elevator storage. Tady jsme nebyli vůbec. Aha, týpek, mozkomor, kámo. Nejhorší mozkomor tady prostě, už tady běhá za mnou. Proč mi přijde, že tady byl? Tamhle, generátor, mám ho, ale generátor. Dobře, máme generátor, tak skvělý lidi. Tentokrát se mi by the way i zároveň neodebírá hunger. Takže já jsem hrozně rád za to, teda, že se mi neodebírá, protože kdyby se mi zase odebíral, tak jsme viděli. Ty mám výtah, která já nemůžu nahoru. Takže tudy nemůžem, musíme se vrátit, musíme jít teda někudy jinudy. Kudy ale? SCP 002, tak já bych šel tudy, jo. OK, dobrý den, hoši. Tady jsme byli předtím. Aha, týpek tam byl, D-class holding cel. Dobře, tak kde mám světlo, kámo, kde je světlo? Pojď za mnou, já radši to proběhnu, jo, já to radši proběhnu, čau, mě se. Dobrý lidi, musíme to trošičku obnalást, protože kdybych tady se s tím neustále páral, no tak tam nejdu, kámo, tak bych tady jako chcípnul za chvilku, co si budeme, tady jsem byl, já už vím, kde jsme. My musíme jít zpátky zase tady tudy doprava a jo, teď už to teda začínají teda pořádně kousat, já půjdu teda tady tudy k tomu 874, jasně, jsme tady nahoře a tady máme teda generátor. Dáme na té druhé straně, jo. Takže počkej. Můžu to sebrat? Drž shift. Teď si dávej pozor, protože nesmíme se nechat teďko zabít, jo. Tady vlastně to SCPčko by mělo vylézt i z tohohle, jo. Předpokládám, já nevím. Ale myslím si, že asi by z toho mělo vylézt, teda jako to, co oni právě tady teďko dělají, že jo. Nejdeš po mně, kámo, ti říkám. Dobrý. Generátor. Tam nemůžu. Jediná možnost je jít tamhle, takže jdem tam rychle běžet, jo. Sakra, už mám hunger, kámo. Jak to, že mi najednou došel hunger? Co jsem komu provedl, sakra? No tak jako to je fakt skvělý, no. Hlavně, že celou dobu ho mám a najednou zničený mi prostě odpadne, že jo? Nebo odpadne, prostě najednou zničený už hunger nemám, že jo? Prosím, tam je generátor další, budu mít už jenom dva. Shift, držím shift, otevři si dveře. Generátor, directing close, I have to be careful, two generators left, přesně tak. Dva generátory, kámo. Serverov na tom jsme byli, takže office. Teď už to teda pěkně vyzobali. Tak kitchen, tam jsme nebyli. V kuchyni jsme fakt nebyli. Prosím, řekni mi, že v kuchyni to tady najdu někde. Ale shift, držím, řekni mi. Týpek se tady spavnul, ale mám tady jeden generátor, prosím. I can get out of there. No přesně, doufám, že se budu moc odsud dostat. Tady teda žádný generátor není vypnutý, tak to je fakt skvělý, no. Prosím, řekni mi, že tady někde najdu generátor nějaký pořádný normální. Kam jsem se teďko dostal? Office a jasně kitchen, takže my jsme šli tady tu, jasně, já už si to pamatuju. Tady je to docela taký zmatkový, že vůbec jako reálně, že zase jako nevíte, kudy jste vlastně šli nebo jako podobně, jo, že wow, OK, obří se místnost, jasně, tady jsme byli. Kámo, yes, poslední generátor vidím. Prosím, musím se tam rychle dostat a zapnout to, prosím. Co se stane, když to ten poslední zapnu? Jestli mi to řekneš ending nebo jak? I should head to the elevators. Jasně, takže my teďko utečeme přes ty výtahy. No tak to je skvělý, že on jde za mnou. On jde za mnou, to je skvělý. Takže prosím tě, běž, kámo. Nevšímej si ho, prostě jdeme k výtahu, jo. Jdeme k výtahu, nic se neděje, mám úplně minimum hunger. Elevator storage. Elevator, kámo, jsme úplně vedle toho. Kámo, ne, drž shift. Dobrý. Elevator storage. Jsme tady lidi. Elevator je tamhle. Tak ne, teď už nebudu pomalej. Elevator, rychle, kámo, dělej, běž tam, musíš to kliknout, dělej. Běž tam dovnitř a zmáčkni to. Oh, máme to, řekni mi, že jsme to dali. Nepřijde mi, že jsme to dali. Co se děje, kámo?
Asi jsme chcípli, předpokládám. Ale congratulations, you beat SCP-939. Nice. Tak jo lidi, to bylo docela zajímavý. Taková pohodička mi tam přijde, jako nebylo to nějak extra hrozný, ale doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, určitě nezapomeňte hodit like a uvidíme se když tak někdy příště. Tak zatím, čus.